Vážení přátelé, dovolte mi, abych vám představil Rufuse. Ano, tohle je Rufus Charmander, kterého jsme získali na konci minulého videa. Rozhodl jsem se ho přidat do našeho squadu, takže bohužel s bohem Jean-Luc teďka tady bude Rufus, ohnivý zastupce mého týmu. Je to 14. level Charmander a já se musím přiznat, že já jsem nikdy nebyl nějaký velký fanda Charmander, no ne, že nebyl velký fanda, já jsem docela fanda Charmandera, ale Charmander, konkrétně tady Charizard, je pravděpodobně úplně nejoblíbenější starter. Nebal bych si říct, že to je možná obecně druhý nejoblíbenější Pokémon hned po Pikachuovi, nebo možná třetí hned po Mewtwoovi, nevím. Zhruba nějak takhle by to mohlo být, ale prostě jeden určitě z top 5 nejoblíbenějších Pokémonů. Lidi jsou z Charizarda docela dost bláznění. A já jsem tomuhle tomu pobláznění nikdy moc nepropadl. Z prvních starterů bych si asi vybral pravděpodobně Bulbasaura. Můj nejoblíbenější starter obecně je Chikorita, kousíček za ním hned Cyndaquil. Ale hej, nikdy jsem, právě díky tomu, že jsem Charmander nikdy nehrál, tak hej bych si asi dal, protože přece jenom bude z něho drak. To, že není dračí typ, to je prostě jenom, jako hej, je to drak, jako co si budem, že jo, je to drak. Takže budeme mít draka a hlavně já jsem s ním nikdy nehrál. Když jsem to hrál minule, tak jsem měl můj ohnivý zastupce mého týmu byl nejprve tedy Ninetales, respektive Vulpix a Ninetales. Tady Mňaut! A poté to byl Flareon. Tady týpek, co se mnou bude bojovat, že? Aha. To je ten samý týpek? Já jsem si nepřečetl, co mi říkal. Ale říkal něco o Montemun, takže... Tak to nevím, jak se jmenoval, bohužel. Ale jo, tam byl týpek, co na mě poslal Unixe, to by mohl být on. No, já jsem si chtěl zabojovat právě s Rufusem. Ale proti Onyxovi by asi neměl moc šanci. Otázku, jestli bude mít vůbec šanci Freddy. Ty brďo, no asi nebude. Tak já bych tady dal něco, no bych chtěl mít něco vodního, že jo. Ty mu házíš šutrem po hlavě. Rufus ne, Laura ne, Rocky ne. Lístek by mohl. A lístek by se mohl hlavně brzo evolvovat, že jo. Vajo, vajo, no jo, já vím. Pajou, pajou. Tak jo. Ty mu taky hle... Hezlíku, jeden. Ty krás, on tak... Jako, lístek je asi seriózně největší švihák. Naprosto, naprosto seriózně. Ale... Já už jsem to možná říkal, nejsem úplně super fanoušek Velsprouda, lomeno Vipimbela, lomeno Victribela, nějak jako mě tenhle ten Pokémon úplně jako nemiluju ho. Takže když najdeme něco zajímavějšího lesního, travního, je možné, že Švihaka změníme. Excelento! Aha. Ale no tak děláš si ze mě výfuk. Zase excelento, perfekt. Doufám, že mikrofon nezachytává zvuky, které zní možná trošku jako vrtačka. Doufám, že ne, je to tlumené, tak doufám, že tady nebude nic zlobit. Laura level. Rufus zůstává 14. Jako ale musím říct, že jak jsem říkal, měl jsem za ohnivého zastupce Ninetalese a později Flareona. Já jsem měl všechny ty evoluce, takže jsem ho měl. Ale já bych... Jako určitě bych se nezlobil za Magmara nebo za toho Growlita, to by byli určitě super zastupci, ale ne, necháme si samozřejmě Rufuse. Musíme potěšit aspoň někoho, když už teda jsem vám ubral možnost mít tady Pikachu, tak jako aspoň si dáme toho Charizardíka jednou, tak mňaute, mňau. Já vím, že to není s tím to na konci, ale já prostě rád komolím něčí jména. Ale no tak. Pí já. Hele, tady se nějak sekáš, ne? Toho, tak mohlo mi to dát aspoň nice. Tak máme Mňauta. To je první Mňau. Lístek je level 20. To mi neříkej, že se evoluje na level 20 aspoň. Ty, on co? Tak kdy? Lístku, hej?
Kámo, trošku si zamakej, ne už. A tady je, to je kámoš Pidgey. Jako, proč mi nechybí Pidgeyho? Co to je za bordel? No, aspoň že tak. Tady je další sajdak. Tak aspoň nachytáme nějaké tadyhle zvířectvo. Ale sajdaka, on je zastupce vodních. A já jsem říkal, že bych vodního chtěl, ale nemůžu si představit horšího zástupce vodních Pokémonů. Jo, můžu Magikarpa, ale Magikarp aspoň, že ho má tu věc, že se může vyvinout. Můžete si ho prostě nechat v týmu, čekat, až vylevlí. Ale u Psyduck ne, no, tam se z něho stane další ještě hnusnější kačer, takže... Já jsem se vůbec nedíval, kdo? Já jsem se vůbec nedíval teďka. Dobrá, tak to zjistíme, že jo? Evo, počkej, Swift to jsou ty hvězdy, ne? A jo, to by mělo být ono, a to by mělo být ten normál. A počkej, má ještě jsem... Jo, počkej, to má 60. Double Kick má 30. A Tackle má 40, Double Kick 30. Ten Growl moc nepoužívám, ale myslím si, že by se ještě mohl hodit. Bite je super. Ale to já nechci Double Kick, jo. Hlavně to má nudný efekt. On prostě mi tak dvakrát poskočí, tak ničemu. Aspoň bude za co vyměňovat zase. Pišta je taky level 20? Tak piš to. Speciální def. Tyhle ty věci už nechci. Tady je ten Sprout, klasický, obyčejný. A tihle ti Pokémoni už se tady jako vzdalují docela. On mi to normálně seriózně odrazil. No, každopádně v minulém videu jsem udělal, no nemůžu říct pokrok, ale spíše, že tam bylo hodně obsahu. Byly tam bitvy, byl tam snuf, zase se objevil Bídák jeden. Získali jsme Charmandra na konci, takže se bojím, že v tomto videu to tak chlodné nebude. A Rufus je level 15. Mě zajímalo, na kterém levelu se Rufus evolvne. Ale já bych si ho chtěl dát na první místo. Protože já ho chci teďka používat. Chci si ho užít, dokud je v této formě. A tady budou nějací bitváci. Počkej, tady je Pokéball, ten vidím. A Rufusy, tvoje první bitva. Ouk. Tak tě spálíme. Co máš? Scratch, což je klasické škrábání, Growl, což je klasické zahvízdání, teda za škrábání, jak se to jmenuje, za halekání de facto, nebo za vytí, tak. Smokescreen, to nevím, co dělá, to se musím podívat, a Ember, tak klasický ohnivý útok. Chust ho, ale bude to silnější, bude tam potom ten Flamethrower, nebo jak se to jmenuje. Já bych si zkusil ještě podívat se, co dělá efekt toho třetího skillu. To bude nějaký, to bude něco, že ho to oslepí, nebo tak to se vsadím, ale chci to vidět. Hezky. Tak ho to určitě, aha, ne, myslím, že to... Jo, no, tak de facto oslepí. No, to sníží ho... No, míření to úplně snížilo, ale dobrá. Dáme si ještě teda Ember. A pak ho když tak už krábeme. A on se vyhnul? To je sprosták, teda. Tak. Zkusíme ho poškrábat. On to uhýbá, hej, ale dohaje s ním. Dobrá, já se s tebou nebudu babrat, já si na to pošlu jiného kámoše. Rufus ještě není úplně tady vytrénovaný.
To jsem nechtěl, já jsem chtěl Pokémon. Tak. A dáme na... víš co? Kámo. Brother, my brother. Je ta písnička z prvního filmu. Tvůj Wing Attack? Tak jo, a můj Wing Attack. Ty vole, no, to je rozdíl. To je teda rozdíl. Když tady budu plácat křídly. Já tady bych měl vytáhnout nějaké léčivo. Zase jsem to o medicíně. Hej, já to nikdy nevidím. A super potion asi nebude potřeba, ale dáme si normální potion, dáme to na Rufuse. Dále na lístka. Vylečíme tak nějak, co bude potřeba. V příštím městě koupíme něco dalšího. Rocky a Freddy už to nepotřebujou. A jdem bojovat. Počkej, ty se ke mně otačíš zády. On, tak co to bylo? On se otačil do toho keřáku. To je zase nějaký pětiletý kluk. Mě úplně bolí jim ty ratatý zabíjet. To je Diglett. Ten Pokémon, kterého nesnáším. Protože nedává smysl. Já nemám rád Pokémony, kteří nedávají smysl. To jsem ještě celkem schopný odpustit takové ty věci jako... Jak bude ta konvice. Jak se to jmenovat, to se bude jmenovat. On měl takové vtipné jméno, že aspoň proto vtipné jméno mu to odpustím. To byl nějaký... No, asi si fakt nespomenu, jak se jmenoval, ale bylo tam, bylo to změněné nějaký duch a bylo tam do toho narvané slovo tý. Což se mi hrozně líbilo. Jako tý, jako čaj. No tak to mi neříkej, že si uhnul Embru. Myslím, že Poltegeist, to je ten, ale to jsem schopný odpustit, ale Digletti nebo Pokémoni, kteří prostě nedávají smysl, ty nesnáším, nenávidím je. Hej, mluvím s tebou. Jo, tak tam bude ta loď, tak už je to jasné. Done, haha. Tak co máš, Ekance? Ty máš dva dokonce, ty kámo, ty už jsi trošku vyřádil, co? Rufusy, máš mou plnou důvěru. No, to by šlo. Co to sakra je? Aha, on si kolem něho jakoby nějak omotal. A dělá to úplně prd. Nemám žádný negativní efekt, zkusíme ho sketchnout klasicky. Mimochodem, právě Charmander je hlavní hrdinou, nebo antagonistou i protagonistou dohromady právě toho z těch videí Starter Squad. Je to prakticky hlavní postava a zároveň to pěkný hajzlík. A já si nemůžu pomoct, že to v něm prostě vidím. Tak co proti mě pošleš teďka, Dane? No jasně. Necháme bojovat ještě Rufuse, Ratatu by měl přece jenom zvládnout. Teď si představte, že některé tady tyhle ty mladíky vynecháte, že prostě s nima nebudete bojovat. No, může se stát, že si jich buď nevšimnete, nebo cokoliv. Nebo prostě je obejdete. A projdete celou hru a na konci budete mít úplně tým Zapdos, Articuno, Moltres, Mewtwo a td. A on jenom prostě, hej, kámo, chtěl bych s tebou bojovat. Jo, dobře, tak jo, tak já tady mám dvě Ratatu. A já tady mám Articuna. Aha, tak já můžu jít domů, já jdu plakat do polštáře. To je jako vtipná představa. Neměl být vtip, co jsem říkal, ale to je vtipná představa, prostě tohle to si uvědomit. A mám tady nějaké, já ještě použiju medicínu, protože mě tady tihleti typci budou... No, budou mě obtěžovat. Rufus to potřebuje, ne že ne, a jo, že jo.
Nob. Tak ty, a ty budeš mít zase Onyxe hned, ty máš kill, kámoši. Ale tebe oheň nebude moc platit, co? To bych chtěl vodu. To bych chtěl to Sajdaka v trochu. Ale já si myslím, že si s ním poradíme. Kdo si poradí tady s Geodudem? Já myslím, že lístek. Lístek je přece fláka, vždycky. A já vždycky říkám, že by to chtělo vodního, ale myslím, že ta, když mě tak uvažuju, myslím, že ta výhoda proti tomu je vždycky stejná, že tam není jako procentuálně nějak, že to až tak vymakané to není. Myslím, že prostě, ať už máte vodního nebo grass, nebo travního. No, tak to prostě dělá super efektiv. Že to není jakoby medium efektiv, very efektiv, nebo taková super efektiv, to je prostě jenom buď středně, vůbec, nebo hodně. Necháme batlit, protože tě na mě určitě vytáhneš. Aha, mačop, počkej, mačop. To je dobrý borec. To by se taky hodilo jako roky. Já nemyslím, mačop je kamenný. Já vím, že bojový, on je fighting, ale jestli je kamenný, to nevím. Takže jestli jo, jestli je kamenný, tak by to byl ještě větší kandidát na jméno roky, ale taky to už bych nepředělával, že jo, to už bych nechal být. Ale byl by to kandidát, určitě, no. Tyjo, vás tady je. Natačíme 17 minut. Goldy na trávě. A já proti tobě ohniváka. No, to nebude zajímavé, protože ty máš vodního, ale já to nebudu měnit, já to schválně zkusím. No, nic moc, dobrá, tak to vyměníme. Čekal jsem, že dá alespoň... Proč proti mě dáváš supersonic, když by bylo mnohem efektivnější použít nějaký vodní skill, ne? Nebo jako... pletu se, nebo jako co? Tohle určitě ne, lístka asi taky ne. Lauro, pojď. No, vidíš, že to nemá žádný efekt. Můžu dělat tobě to samé? No, nebude to úplně to samé, bude to Poison Sting. Ale dostaneš taky bodancem. Tak jen si zabodej, jenom si zaklovej. Teoreticky mohl i Piš tam být efektivní, že jo, když jim tak uvažu. Tam bite. Dole. Rybička bohužel nezvládla nápor tady dle mojí Laury. Já musím vygooglit, jakým způsobem se Nidorina je ženská, jakým způsobem se vyvíjí na Nidoqueen, protože ono by to chtělo mít na maximálním levelu. A já mám podezření, není to úplně jistota, ale mám takové... Moment, počkej. Mám takové podezření, že... že jenom starteři se dokážou jenom prostě čistě levelem expením vyexpit až na třetí evoluci. A no, kecám, určitě ne, protože Pidgeot to dokáže taky. Ale že jich je málo dohromady. Jako, no určitě nebudu používat Rufuse, ale vezmu si Freddyho, protože Freddy málo kdy bojuje, takže ať si zabojuje chlapík. Na druhou stranu tohle byl docela vtipný pohled, protože kdybyste viděli ten starter squad, tak tam vyloženě jde o to, že Charmander hledá Squirtla. Ty mu dáváš hlavičku. Chceš vidět, jak vypadá hlavička? Chceš to? Chceš to vidět? Takhle vypadá hlavička. No dobrá, mohlo to být horší. Ty máš jenom bubliny? To mi přece nemůže ublížit, já mám rád bublifuk. Ty jako malý jsem vždycky vylil bublifuk. Si pamatuju, že já jsem byl neschopný ho udržet. Pokaždé jsem ho vylil. A je dole.
Ale fakt by mě zajímalo, jestli dostanou i ty ostatní startery. Já nechci udělat tým jenom ze starterů, ale je možné, že tam došlo k další výměně. Možná bych Squirtla nebo Bulbasaura ocenil před Charmandrem, ale tak to už. To jsou takové věci. Těžko říct, možná bude Charmander. O, Rufus! Bratře Rybo! Tak jo, jdem na to. Máme Charmeliona. No tak, jako Charmander teda moc dlouho nevydržel. Ale to přece vůbec nevadí. Rufusy, jsi tady? Jamo, vypadáš do... Ej, počkej. Jako, to byl důvod, proč jsem šel jako tak odtudma, protože jsem čekal, že on poodejde trošku. Ale možná v tom právě tkvěl ten Feedle. Dobře. Beru to tak, že se tam dostat zatím nemám. Ether, nevím k čemu je. Zase slyším vrtačku, tak doufám, že to neruší. Ženská mizerna, tak. Ženská mizerná. Jako, oni proti mě furt vysílají tyhle ty nízké levely, to bych chtěl fakt něco trošku silnějšího. Jak když jsem toho do minule? Já jsem se prostě nezdržoval s každým blbečkem, kterého jsem potkal, protože... Nevím, no, asi jsem nějak... Ty vole, tak to byla pecka. Protože mi to prostě přišlo těžší. Mně to přišlo seriózně těžší. Necháme ho batlit, chceme Rufusy trošku vytrénovat. Ježišmarja, takové chudáčka ptáčka proti mě pošleš. To je vyloženě smutné tohle. Udělej aspoň trošku zraň toho Rufusy. Ježišmarja, to bylo smutné. To je vyloženě, to je krize tohle. Já vím, že Ashovi, když se vyvinul Charmander už na Charmeliona, tak už si jako dovoloval, už to jako byl frajer, ale ten můj, ten mě poslouchá, Rufus je spolehlivý. Tady bude ještě jeden týpek, co mě zastaví, no jasné. Vayne? Rybář to bude mít, ježiš, to si děláš srandu. Proč to děláš? To si ti jako vyvine během boje, nebo to nejde, ne? No, dobrá tedy, tak... Jako já bych radši odešel. Tady mám kapra, jo, který nic neumí. Ne, tak to je jasné, jako ono to je technicky to jasné, proč to dělá. Hej, vylevli mi tohle Magikarpa, dávím mu přes hubu tak dlouho, dokud se mi nevyvine v Gyaradose. Jako jo, no, to uznávám, to dává smysl samozřejmě. Dochází mi Ember. Celá jako... Už hodně dochází Ember, chce to vyléčit Pokémony. Ale já počítám, že Rufus bude součástí týmu obrky Krabby. Tak já to zkusím dohrát s tím. Tohle už budou vodní útoky totiž. A Krabby, ježišmarja, Krabby, jo. Tak tohle bych upřímně velmi bral jako vodního zástupce svého týmu, protože já jsem miloval Kinglera. Já jsem ho, to byl můj taky jeden z velmi oblíbených Pokémonů. Primeape, Kingler a další, Magmar třeba, ale Kingler, tak to bych chtěl, no. Já jsem měl rád, já si pamatuju tak jako matně na jeden díl, kdy ten Kingler, nebo respektive Krabby od Ashe se vyvinul během souboje a rozmlátil, jak on se jmenoval, Shelder ten malý a pak se mění na... Spousta lidí, co jsem zjistil, tak dělá, že nezná Pokémony, aby to nepůsobilo trapně. Já to měl vždycky naopak, já jsem machroval, že znám
celou první generaci a technicky za to skoro i druhou. A teď si fakt seriózně nemůžu vzpomenout, jak se jmenoval vývoj od Sheldra. Jo, Cloyster, byl to Cloyster, no jasně. Tak už jsem si vzpomněl, už to není hamba, protože já rád machruju, že znám, pamatuju si je. Tak on tam rozmlátil toho Cloystera, do něho vyloženě třískal tak dlouho, dokud prostě neskončil. A mně se to tak zalíbilo, že jsem měl hrozně rád. Takže Krabiho určitě chci chytit. Ježmeral, tato cesta stane k ničemu, ne? Kam to vede? Mně tak napadá, že je to... Ježiši Maria, ale ne, tady se něco naučím. Tady se naučím něco, co mě potom... Jo. Ale ne, to je dobře, že jsem tady přišel, to je určitě... Určitě to není jako chyba. Jo, a tady se dá dostat zpět, no jasně. Tak aspoň provedeme to, co je nutné tady udělat. Nejdřív spokacáme tady se ženštinou. Jo, ti lidi jsou těžší. Tohle by mělo být jakoby už... Tihleti borci by měli být fakt jako těžší. A oni by mi měli dát potom nějaký buď skill, nebo... No skill, to by měli dát. Tak nech zkusíme Rufuse, tohoto bude stát pravděpodobně život, ale když tak ho potom vyměníme a... A Rufus má málo. Ale stejný level. Zaembrujeme. Ty vole! No bratře rybo, to bylo silné. OK, já myslím, že to vyměníme. To bude ten skill, co se naučím, to je ono, no. Ale o kom chci, aby to uměl? Jakoby to je vlastně teď v tu chvíli jedno, jo, ale... On je fighting a fighting jsou silní proti kameny, takže kamenného ne. A dáme si Pištu. Pišta nebyl dlouho na bojišti. Pišta to zvládne a Pištovi nevadí vyletět vysoko. No, nevadí. Švistný, on ho prostě vyhodil. Tam byla vidět Itálie. Zdál, až to udla příště, tak schválně si jsem viděl správně. Já vím, co zkusím, a přitom zkusím ten Mirror Move, jestli to udělá taky. Tam je Itálie, nebo to možná vypadalo. OK. A dáme teďka, schválně si to udělám taky, jo. Hej, tak co mě chceš učit, dívej se, já to umím, kamo. No jo, no. Co mě chceš učit, bratře rybo, já to umím taky. No jo. 1600, to je hodně dobré. A mám seismiktos, ale tak však už to zvládla i tadyhle. Můj Pišta. Ale možná to někomu dáme, jako to je něco, co by se mohlo hodit. Seismický tos, to byl seismický třes, nebo jak to chtělo přeložit, nějak tak to tomu říkali. A tady bude... A jo. To je Nidorino, ale to je nějaká maska, že? Mají tak něco. No dobře, tak pomůžu ti, a co pro mě uděláš ty? A co říkáš ještě jednou? A jo, něco tady s tím... Moment, já teďka nechápu, co po mě vlastně chceš. Do teleportéru jsem furt mi... Dobrá, ale co, u počítače? Jo, aha, jasně. Mu otevře dveře a je to v klidu.
Tickets. Jo, to je ticket na tu loď. OK, mám ticket na loď, ale to ještě neřeší. Já jsem si teďka uvědomil, že já jsem si přece předtím vzal... Já tady mám někde... Jo, tady je fosil. A to by se taky potom mělo dát nějak... No, to se možná potom nějak udělá. Ale já mám pocit, že on by se měl potom nějak změnit v Pokémona. No, dobrá. Tak, já myslím, že se vrátíme zpátky do města. Tady nic nenajdu, že? Jo, respektive jo, tady to je jako tím spodem. A vrátím se spodem, nevidím důvod, proč bych se tam měl zdržovat. Nemůžeš běžet rychleji? Jo, co jsi našel? Rufusy. Tady když se skočím, jo, tady bude se skočit, tak už se musím vrátit zase zpátky vrchem. Ale. Aha, ou. Squirtle? Tohle se pamatuju, to tam bylo. Ale nevím, jestli jsem ho potom získal. Už nechrání ten dům tady, že? A tady ta díra? Jo, tady je ta díra. Evo volí. Dámy a pánové, tohle místo si pamatuju. Jak vám budu naprosto upřímný, já když jsem to hrál minule. Je mi to až trapné říkat, já jsem neviděl tu díru. Já jsem musel psát bráchovi, který hraje Pokémon, který má rád, který to hrál. Tak já jsem mu musel psát, co mám dělat v tomhle městě, že vůbec nevím, co on říkal. Tam je barák, do něho vlez, tam je díra ve zdi. A aha, ty vole, taková úplně gigantická díra ve zdi. No, hold, prostě i to se nikdy stává. Tady... Kamo... Co tam je? No. Hele, co ty? Hej, tvůj kolega předtím mě chtěl pozvat do týmu, platí to ještě? Asi ne. Já jsem nedal vylečit Pokémony. Já jsem... No, nevadí. Nevadí, zvládneme to teďka. A musíme dát vylečit i hned. Tady to Rufus asi moc nezvládne. Tady by to chtěla Lauru. Laura je taková moje hrdinka, i mám rád. Já se k tomu přiznám, ona je můj asi nejoblíbenější člen týmu. A dáme ti Scratch. To nebylo moc efektivní, dobrá. Ale právě já jsem nechtěl dávat ten bite, protože mám pocit, že právě na taky... Nebo a není ten, on jenom má taky byte, jo, to je rozdíl, to je důležitý, podstatný rozdíl. No dějte, právě mi ho dal. Hezky. A já myslím, že Pokémony musíme vyměnit. A na myš. Na myš, to chce ptáka. Linga tak. A je po něm. Oni měli ti druzí raketáci. Bač a Cassidy. Jesse James a Bač Cassidy. Tak Bač s Cassidy měli právě pokud bych vrátil Kejta. Škoda, že se vůdce raketě jako jmenuje Giovanni, a ne Sundance. Au. Oh. Tak jo. Právě se změníme na tu nejhorší formu vůbec tohohle Pokémona. Na tu nejhnusnější, ale potom bude Victreebel.
A jo, je to lístek, jasně, vypadá úplně jinak, změnil úplně kompletně celý, no dobrá. Ale tak to se děje i u jiných Pokémonů, že se změní prakticky totálně k nepoznání. Třeba Dratini. Dratini, Dragonair a Dragonite, který je úplně, no. Dig? Počkej, Dig je... Jo, ne, to je klasický útok, to není ten, co by to prosekal. Já jsem kréťan. Já jsem kreť, ale dobrý, ne, tak jsem se vrátil tady. Tam prostě naprosto seriózně, jediná forma průchodu je projít skrz tu díru baraku. Jako ono zase, kdo by se tomu divil. Jo, jako nemůžete se tomu divit. Jako ono to funguje tak, že v tom městě se prostě nedá pohybovat. A tak se jednoho dne už někdo nasral tak moc, že někomu udělal díru do baraku. No jo, no. To bude nějaký politik, ten typ, jak se tam bydlí. Právě ten politik, který udělal, který rozdělil město na dvě půlky. Ještě svůj barák měl tak nešikovně postavený přesně v půlce toho, té berlínské zdi. A někdo řekl, hej ne, jako, to budou raketáci, já jim rozumím v tomto ohledu, jako hej, přišli a hej, jako my chceme do druhé půlky našeho města. Jako co ti je? Tady ti uděláme díru. No a teďka nesmím skočit dolů. Každopádně natáčím 37 minut a pořád používám slovo každopádně, už. Tím štvu i sám sebe. Tohle prostě musím mít chopt. To nemám ještě. Takže... budeme vypínat. Já si tady mile rád hru uložím. No a máme poraženého Broka a Misty. Zachráníme si progres. A já doufám, že vás toto video bavilo. Pokud byste měli zájem mě kontaktovat, tak můžete na postavách nebo na Steamu, odkazy v popisu videa, a kdybyste měli zájem jakýmkoliv způsobem podpořit, tak budu opravdu moc rád za každý komentář, za každý palec nahoru a za odběr a nashledanou u dalšího videa.